pondělí 1. června zamířili do Kopřivnice účastníci mírového běhu. Hořící pochodeň u letního stadionu předali domácí školní štafetě a společně s ní běželi před radnici. Druhou zastávkou pak bylo hřiště u základní školy Milady Horákové, kde mezinárodní tým atletů představil svou cestu a úkol. Mírový běh je nejdelší štafeta vedoucí přes více než 140 zemí. Roku 1987 ho založil Ind Shri Chinmoy. Jeho posláním je překonat kulturní a náboženské hranice mezi národy i lidmi. Každý člověk může udělat něco pro to, aby ten svět byl lepší a že skutečný mír začíná v srdci každého člověka a můžeme se snažit ten mír vlastně rozšiřovat, ať už skrze sport, umění, nebo skrze to, že budeme se snažit být dobrými lidmi a dělat v našem životě dobré věci, kterými můžeme inspirovat ostatní. A takto se vlastně ta myšlenka míru může šířit do celého světa. Každoročně startuje před budovou OSN v New Yorku, kde je zároveň i cíl. Trasa je každý rok jiná. Paralelně se letos běží i v Kanadě a v Chorvatsku. Česká část odstartovala 20. května na německo-české hranici u Aše, odkud mezinárodní tým a čeští běžci nesou pochodeň napříč Českem směr Polsko. Připojit se může kdokoliv. Štafetu již podpořila řada známých osobností. Do té štafety už se zapojilo mnoho významných osobností. Mezi jinými to byli prezidenti jako Michal Gorbačov, Nelson Mandela nebo Václav Havel před několika lety, nebo třeba osobnosti jako papež Jan Pavel II, matka Teresa. Asi před 3 týdny tu pochodeň držel také současný papež František a samozřejmě spoustu významných sportovců jako Carl Lewis, Radek Jaroš, Dana Zátopková a mnoho dalších. Český úsek štafety organizuje tým dobrovolníků, kteří na cestě světem štafetu doplňují o mezinárodní běžce. Do Kopřivnice dorazila štafeta se zástupci Makedonie, Ruska, Indie, Slovenska, Rakouska, Anglie a Turecka. Ten stálý tým v České republice je mezi 15-20 lidmi, ale musíme říct, že jsme moc rádi, že ve městech se k nám přidávají místní sportovci. Pochodeň symbolizuje mír a harmonii, ale má i další roli. Každý do ní může vložit své přání, které pak společně s pochodní oběhne celý svět. V areálu základní školy Milady Horákové štafetu přivítali školáci, kteří se pak v hodinovém programu dozvěděli, jaký je smysl mírové štafety. Součástí tohoto běhu je i právě program pro děti a pro školy, kde mluvíme o tom, že každý člověk a každé dítě vlastně může změnit svět ve svém okolí, v naší rodině, v našem městě, v naší škole. A o tom je ten mírový program. Do programu se zapojili všichni zahraniční atleti, především zábavnou formou, kdy například rodným jazykem představili svou zem. Děti si mohly vyslechnout i hymnu mírového běhu a také si vyzkoušeli běh s pochodní. Po krátkém odpočinku se pak skupinka běžců vypravila směrem na Příbor, kde již čekali další příznivci. Pořád ta pochodeň běží vlastně každý den zhruba 100 kilometrů, ale tím, že to je štafetový běh, tak se střídáme. Takže někdo běží s tou pochodní, někdo se veze v doprovodném vozidle a potom se vystřídáme, tak abychom to stihli všechno. Výprava pokračovala dále směrem na Český Těšín, kde naši republiku opustila. Poté se přesunuli přes Polsko a Slovensko až na hranici s Ukrajinou. Zakladatel běhu, filozof a umělec Shri Chinmoy ideálům světového míru a harmonie věnoval celý svůj život. Za své dílo a neúnavné úsilí obdržel mnohá mezinárodní ocenění.